Jděte do prdele. Běž, no. Hej, pane. Dělej to, naučíš. A rychle, a rychle. Tak je chvilku. Žirafa. Žirafa a rychle. Tule. Zuzka je bylo taky ty. Já si pamatuju jenom ty, co padají nejčastěji. No tak jeď vloku. No? Tak, vlog. Já už ho rád vidím. Ne, takhle nech ty